Ahoj, všechny vás zdravím u dnešního videa. Dnes si spolu uděláme tento velmi jednoduchý, velmi lahodný, čerstvý tvarohovo-šlehačkový krém. Budeme potřebovat vaničku tvarohu, já jsem tady dala 3 lžíce cukru, moučka, tady jsem přisypala vanilínový cukr. Můžete použít větší množství cukru, menší množství cukru, tohle je vyloženě na vás, jak chcete mít ten krém sladký. Tvaroh ve vaničce se dá použít i nízkotučný, plnotučný. Já tady mám 40% šlehačku. Pokud umíte vyšlehat i tu míň procentní nebo míň procentní šlehačku, vyšleháte se stužovačem, to už je vyloženě na vás, to je úplně jedno. Tam je důležitá ta kombinace tvaroh, šlehačka, cukr podle chuti. Tak jdeme na to. Nejdřív si připravím tvaroh. Já používám tvaroh ve vaničce, mám zrovna polotučný. Přes kávový filtr, ale můžete použít i třeba nějaký hadřík, gázu, dětskou plenu. Já používám tady tento kávový filtr. Tak dám ten tvaroh trošičku odkapat. On je potom přece jen ten krém takový tuší. Tak pěkně to tam nachystám do toho filtru. Dala jsem si to do cedníku, už teď to začíná odtékat, ta syrovátka. Mám tady ještě jeden filtr, takhle hezky to složím a položím přes tvaroh. A opatrně to něčím zatížím, aby to prostě odkapalo co nejrychleji. Takhle tam dám ten hrneček, ono to bude stačit. Stačí opravdu jen trošku zredukovat množství té tekutiny v tvarohu. Tak a necháme to stát a vrátíme se k tomu, až bude hotovo. Tak, podíváme se, jak se nám pěkně tvaroh odkapal. Vidíte? A vlastně, když se použije ten kávový filtr, tak ono se to vůbec nepřilepí. Já to teď dám ale bokem a vyšlehám si šlehačku. A v průběhu šlehání přidám cukr. Ona ta 40% šlehačka se prostě šlehá úplně nádherně. Tak a já tam teď přidám tvaroh. A to bude celé, nic víc není potřeba. Ten recept na tento krém je takový velmi pružný, můžete si přidat i více tvarohu, abyste měli krém více tvarohový, měli ho míň šlehačkový, to taky bude záležet na vás. Ale myslím si, že je velmi dobré opravdu nechat ten tvaroh trochu odkapat. Vidíte, že ten krém je poměrně dost pevný. Dá se použít krásně do takových těch čerstvých ovocných dortů, na cupcakey. Mně chutí tento krém, připomíná trošku prybiňáček. Určitě se tento takový základní jednoduchý krém dá dochutit kakem, nastrouhanou čokoládkou, s tou je to výborný. Můžete tam přidat velmi opatrně nějaké ovoce, abyste to příliš nerozředili. Takže myslím si, že tenhle krém hlavně do těch takových těch čerstvých zákusků, dortíčků, cupcakeů je naprosto božský. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Myslím si, že krém je velmi, velmi jednoduchý a velmi lahodný. Mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!